Výborný. A ty nemáš notebook, takže si nebudem moc čistit. Si otevřu na těle. Ráno. Na začátku stlumit mikrofony, to je základní poučka. No nic, vítám vás u našeho pravidelného podcastu Fight Club. Vážení diváci, dneska je to 443. edice, ve které se scházím já s Šárkou, Alešem a s naší speciální návštěvnicí Helenou Bendovou. Vítám tě u nás. Ahoj. My jsme rádi, že jsi k nám dorazila, protože si rádi popovídáme s každou herní badatelkou, která nám přijde pod ruku. Jsme zvědaví, jaké odlišné perspektivy nám budeš třeba schopná tady vyložit ohledně současného herního dění nebo ohledně knížky, kterou si napsala a kterou máme tady sebou připravenou. Takže k tomu se určitě ke všemu dostaneme. Ale začal bych jako tak neformálně. Jak se všichni máte? Výborně. Dobře. Co ty, Aleši? Neodpověděl jsem jí otázku. To je to. Tak, to byla ta formalita. Teď ta skutečná otázka. Co teď momentálně hrajete? Začni ty, jsi všichni takové. Jakože zleva, to je takový tradiční postup. Já teda jsem až do dnešního dne nehrála zase nic. Ale Vašek mi zadal takovou roztomilou povinnost se ponořit do hlubin Discovery módu Assassin's Creed Odyssey, protože já se vždycky ráda něco dozvím o dějinách starověkého Řecka. Zkoušela jsi, Heleno, třeba ten minulej Discovery módu toho Origins? Ne. Hrála jsem tu normální verzi, ale bez Discovery módu. Jasně. No, my se na to chceme podívat s Jarkou trošku jako takovým stylem člověka, co se o řeckou historii tak moc nezajímá, a člověka, co o ní něco ví, a uvidět, co nám to oběma tak jako dá. Tak, a celý odpoledne tam Šárka háže. Je a viděli jste tohle, je a viděli jste tohle. Už znám asi 12 různých názvů pro nejrůznější hliněné nádoby, které se používaly k jiným účelům každá, takže... A aténské kněžky svým hadům dávaly medové koláčky. Přesně tak. To mě fascinovalo. Jako. A to, že si neutírali ruce do ubrousků, ale do chleba, a ten potom házali psům. To byly fakt milovníci zvířat zjevně. Takže to vypadá hodně zajímavě, no. Tak ale já přemýšlím, jako, jak krmí ty hady těma medovýma koláčkama. Mě by to taky zajímalo, protože jsem vždycky myslela, že hadi jedí myši třeba. A hlavně polknou celý, ne? Takže no. Nevím, jestli si užijou tu chuť toho medu. A tak to možná. Ale jako představ si, že chytne toho hada. Yes, tady máš koláček, protože náboženství to přikazuje. Tak třeba je ve tvaru myšky. No to je dobrý nápad. Já třeba ještě na provázku a takhle s ním tahaj, jako... Taková v tým smrtný křeči, zatím se rozkouští. Musela být zábava, být takovou knižka, jako... No. No zároveň si dostával docela malý plat, ale myslím, no, že... Si měla stravenky v ceně, že stravenky, ty medový koláčky, no, co ty hadě nesnědly, tak si mohli asi dát ty knižky, no. Co ty, Aleši? Co máš na talíři ty herní? Hele, Gearsy furt. Gearsy 5. Který konečně ten mulťák jde zkoušet pořádně a ne v té neúplně funkční verzi, co byla u Ultimate Edition, a rozhodně ne v té verzi, s který některý lidi to, některý média světový to recenzovali, kdy byly dva světový jako testy organizovaný a oni si troufli vydat recenzi, jsem si říkal, odvážní chlapci. A takže Gearsy, brzy bude recenze, brzy. A vedle toho Magicy. Klasika, ano. Klasika, ano. Bude nová edice. Už se připravil na standard. To mě tedy ptá. A konečně jsem rozběhl na tabletu Battle Chasers Night War, což je západní japonský RPGčko, krásně malovaný, tahový. Čekaj, západní japonský RPGčko? Jak to funguje? Západní... Jakože japonský žánr. RPGčko je žánr, že jo? Takže ho můžou dělat asi i jiný lidi než Japonci. Je to trošku matoucí deformulace, ale ano, chápeme. Ano, ale chápeš ten. A to je strašně dobrý. Já jsem to minul, když to vyšlo na PCčku, a na tom tabletu je to fakt povedený. Dobrý dubbing, je to vizuálně moc hezký. Ale by to je těžší, a tak bude. Jsem na začátku. Ty když hraješ na tabletu, tak posloucháš ty zvuky. Výjimečně u hry jako... Hele, u Banner Saga jsem to poslouchal, u tohohle to budu poslouchat, tak to má smysl, že jako je to nadrabovaný, má to hezkou hudbu. No a Helena, ty se zvrátila do minulosti trošku. Je to tak, protože já hraju
World of Warcraft Classic. Mám zároveň rozehraný Telling Lies od Sema Berlova, což je ten autor, co dělal Her Story. To mě, taky se na to těším, ale cíhla jsem zatím asi 2 hodiny, protože to vovko je silnější lákadlo, takže když mám chvíli času a nepracuju a zároveň se dostanu skrze ty strašlivé fronty, tak hraju World of Warcraft znova, od začátku. Já jsem ho hrála kdysi, já jsem tam přišla až v prvním datadisku, Burning Crusade, takže jsem nehrála tady tu vanilu, tady ten úplně ten, tu základní hru, takže je to pro mě zajímavý i z toho, že to jako ohledávám, jak je to trošku jiný. A zároveň právě vlastně jsem tu hru hrála s přestávkama 13 let, takže... Je to zároveň, jsem vlastně o tom jako i hodně přemýšlela těch 14 dní, co to chvilkama hraju a už mám level 27, tak, což je pár desítek hodin, musím říct, tak jsem o tom hodně přemýšlela, že to je takový vlastně hrozně zvláštní zážitek a vůbec fenomén. Myslím, že to je první onlineovka, která udělala něco podobného, jako prostě začít znova a v takhle jako ve velkým, prostě opravdu těch serverů je spousta, hraje to úplně masivně lidí, protože jsou tam nekoneční fronty, nebo teda teď 3hodinový momentálně. Ale přišlo mi to hrozně jako zvláštní, proč to dělám. Jakože jsem říct sama jsem nad tím uvažovala, co to je za... Jako, jestli chci znova strávit tolik hodin času, protože oni uvažují Blizzardi, že vlastně nejenom, že dají tu vanilu, ale že pak udělají opravdu i ty datadisky, že ten Burning Crusade prostě o něm uvažují, pak se uvidí prostě, jestli všech těch, já nevím, x datadisků udělají znova. Takže těch 13 let, co jsem už strávila střídavě ve World of Warcraft a mimo, protože občas jsem třeba 2 roky nehrála, protože tam takový fenomén, že lidi vyhoří, když hrajou. Ono se jako vždycky mluví o tom, jaká je závislost na hraní, ale myslím, že nehráči nechápou, že existuje opačný fenomén vlastně vyhoření v těch onlineových hrách, obzvlášť, že už hráči jako nemůžou vlastně hrát a že jsou otrávený z nějaký hry a pak se to v těch guildách strašně řeší. Vlastně jako problém psychologický, že prostě jsou ty lidi unavený z té hry. Ale jenom bych se vrátila, už mluvím zase chaoticky, jak je pro mě zvykem, že je to pro mě zajímavý fenomén v tom, že jsem si říkala, jako co nás všechny k tomu pudí, protože toho času, co jsme tam strávili, už bylo strašně moc. A zároveň mě to hrozně baví ta hra, protože mi připadá, že opravdu byla lepší. Jakože to je jeden z těch fenoménů, že prostě oni sice přidávali zajímavé věci v těch různých datadiskách, ale ta tendence byla to pořád zjednodušovat. Vlastně vábí tam nový hráče, vábí tam příležitostní hráče a pro nás, co jsme začali právě před 13 lety, tak ta hra ztrácela takovou jakoby hierarchii. Třeba v posledním datadisku tam vlastně si můžete ten nejlepší gír, prostě tu nejlepší zbroj, která je ta největší odměna, známka toho největšího statusu v té hře, kterou si, když jste si kdysi museli opravdu zasloužit za úplně hodiny hraní a strašně učení se taktikám v rámci těch soubojů, bylo to jako hrozně obtížné procházet těma raidem a tím end contentem, tak najednou v tom posledním datadisku můžete to dělat přes nějaký daily questy. Pomalu. Máte skoro stejný equip, máte jakoby stejný status vlastně v té hře, dosáhnete stejných úspěchů v té hře, jako lidi, kteří tráví prostě spoustu času tím náročnějším raidováním, tím učením se taktikám a tý jako kooperativní náročný hře v nějaký větší skupině. Takže jakoby byly tam různý právě tendence, jak to pořád zjednodušovat a vlastně nějaká taková jako nivelizace té hry, toho, kdo je dobrý hráč a kdo je horší hráč, tam vlastně tako, třeba z mýho hlediska nastávala. A byly tam různý takové tendence vycházet vstříc právě těm jako různým příležitostným hráčům v tom, že v nějakém datadisku třeba v Pandárii jste museli mít farmu. No jako, i když vás to třeba úplně nebaví, tedy ten typ hraní mít farmu a pěstovat zeleninu a vařit, tak vlastně jste museli jako víceméně, když jste chtěli hrát ten end content, tak jste to museli dělat. Takže byly tam takové jako věci, se kterými spousta těch hráčů nebyla spokojená, byl tam takový ten sentiment po tom původním vovku. A myslím, že to je jako taky ten hlavní právě. Vlastně ta věc, která nás k tomu pudí, že tam ten sentiment potom, kdy to vovko bylo ještě to správný vovko, kdy to byla ta správná hra, která byla těžší mnohem, což je opravdu vidět, hrozně mě to baví na tom klasiku, že se tam umírá, že prostě jste na levelu 15 a je opravdu některé questy jsou hrozně těžký, což je výborný design, protože v té onlineovce vás to nutí hrát s ostatníma lidma. Takže opravdu to takhle výborně funguje teď v tom vovku těch 14 dní, což už úplně vymizelo jinak v těch nových datadiscích, že prostě se potkáváte s lidma, který neznáte v tom virtuálním světě a seznámíte se s nima, poprosíte je o pomoc, hrajete třeba 3 hodiny spolu, takže opravdu ten, jako ten sociální aspekt té onlineovky, který je na tom zásadní, tak tam najednou zase je, který přitom už vymizel. A plus ještě jsem si říkala, že je tam ale takovej ten moment té nostalgie,
který je vlastně hrozně, mně přijde něco, co se vůbec objevuje v herní komunitě v posledních letech. Že vlastně existuje retro gaming, který si myslím, že třeba před 10 lety nebyl tak významný, jako nějaký fenomén, kdy lidi nejenom, že hrajou na emulátorech a vznikají muzea s nějakýma arkádovýma strojema, ale že se vydávají hodně třeba remakey, nebo relativně hodně. Takže to je nějaký fenomén, na který prostě reagují i ty herní studia. A přijde mi, že ten Blizzard vlastně, že není právě první, kdo by přišel tady s tím, jakoby, s takovou tou nostalgickým hraním, ale že on se k tomu připojuje, akorát vynalézá nějaký nový způsob, jako vlastně obrovský, udělat opravdu takovou jako obrovskou nostalgickou retro hru, která opravdu kopíruje to, co jsme kdysi znali a dělali. Takže, a ta nostalgie mě přijde, ještě poslední věc, jsem se zase rozmluvila, pardon. že ta nostalgie, když to hraju, tak mě přijde právě trošku hloupá, že vlastně, že nostalgie obecně, že je takovej pocit, který je vlastně trošku ztráta času, jo? Že mi přijde, že vlastně bývá lepší hledat nějaké třeba nové hry nebo nové způsoby hraní, než vlastně opakovat zážitek, který trval roky a byl výborný, ale jako proč to hrát celý znova, jo? Že ta nostalgie je trošku jako nějaká zakonzervovanost a takový jako, je to něco moc pohodlného, mi přijde. A stejně ho asi úplně nezopakuješ nikdy, že jo? Je to trochu falešný prostě. Mm-hmm. Mě to připomíná takový ty reenactmenty starých bitev třeba, že lidi si chtějí vyzkoušet na chvíli, jaký to bylo, ale nikde to nebude už takový, jako prostě nevím, někde v 15. století, když se opravdu řezali na život a na smrt. Až díky bohu. Dnešní reenactmenty třeba bitvy na Bílý hoře asi nedělají skuteční veterány bitvy na Bílý hoře, že jo? Což tohle to vlastně... Pravděpodobně. Ale já jsem veteránovka. Je hodně by zajímalo, kolik lidí je třeba úplně nových, že jako to v té době nezažili a teďka si to chtějí vyzkoušet, jaký to bylo fakt před těma 15 lety. No? Je tam hrozně moc lidí, kteří hrajou právě, kteří se vrátili, kteří třeba hráli jenom tu vanilu a pak třeba dva datadisky a skončili, jako v různých datadiscích to se skončili. Ale pak se právě vrátili kvůli tomu klasiku. Ale jsou tam i noví hráči, kteří to taky baví, což mě překvapilo. Já jsem si říkala, že právě my nostalgici, jakože si to budeme užívat. A ještě ale k tomu, co jsi říkal, mě přijde, že ta nostalgie je právě taková jakoby hrozně konzervativní na jednu stranu, ale zároveň je právě i taková bolestná, jo? Že právě jak to hraju, tak je to pro mě jakoby téma té hry teď, je pro mě ta nostalgie a taková jakoby reflexe toho hraní, taková jako metarovina vlastně toho hraní. Že to je v něčem, že právě pořád vnímám, že to je sice hrozně dobrá hra, je dobře nadizajnovaná, znova mě baví, ale je to hrozně odlišný a už to nikdy nebude takový. Což ta nostalgie, to je přesně ten pocit, že ono, já jsem se na to právě i dívala, jestli o tom někdo nenapsal nějakou třeba už reflexi hezkou, třeba právě vědeckou, ale ještě jsem nic nenašla. Ale dívala jsem se na studie o retro gamingu, který právě uvažují hodně o nostalgii. A ono vůbec to slovo jsem zjistila řecký, než bych to věděla, jako, zjistila jsem to včera, že nostalgie je právě vlastně spojený z řeckých slov, který znamenají návrat domů, a to druhý slovo algos je bolest. A to je přesně tady ten jako hořko-sladký pocit zažívám při tom hraní toho Vovka, že opravdu je to takový jako ta krása toho návratu do těch čas před těma lety, kdy jsem byla tak šťastná v tom Vovku a všechno jsem tam poznávala a poznala jsem tam spoustu kamarádů a bylo to opravdu to jako poprvé, když jsem hrála to Vovko, jak to bylo úžasný. A vedle toho, ale je to právě i ta, jako ten smutek z toho, že už to není takový, protože už to moc umím a skoro všichni to moc umí. My hrozně rychle levelíme třeba v té hře. Je to mnohem rychlejší, než to bylo. A jsme strašně zkušený vlastně, my co to hrajeme. Předtím ta zábava byla v tom, že jsme dělali chyby. To vlastně je zábavný na hraní, že učit se tu hru a pokoušet to a pak dělat právě komické chyby, na které pak člověk vzpomíná ještě roky, že co jsme dělali za blbosti, jak jsme se marně snažili prostě v Deadminech tam jako zabíjet ty bose a oni nás pořád zabíjeli naopak. Takže to už tam není, jo? Že my právě i Deadminy jsme prošli teď hned prostě na poprvý. Takže je to smutný, je to nostalgicky smutný, že prostě už se to nikdy nevrátí. A i když člověk odhlídne čistě těch herních systémů, tak mu přijde, že tam je taková ještě jako možná hlubší, hůř uchopitelná bolest v tom, že já si třeba, já to ani nemusím hrát, jenom si vzpomenu, jak jsem hrával kdysi to původní Vovko a vzpomenu si ne na to, jak mi to šlo nebo nešlo tehdy, ale co jsem měl za život tehdy a tehdy. Jakoby, že pokusím sám sebe přenést do svého 13. já, ale to je tak strašně nemožný, že to je jak narazit hlavou do betonové zdi a uvědomit se, že prostě to je strašně marný, proto jsem to ani neskoušel, protože už takovou reakci prostě přesně měl. Ale je hezký, že z toho teda vznikají fakt hezký historky, tak jsem četl hezkou anekdotu
že horda utočila na nějaký alienční území právě a lidem se podařilo úplně ad hoc zimprovizovat proti výpravu a měli z toho hroznou radost všichni, že se prostě domluvili, že proti té horky zakročejí a byly tam různý jako taktický manévry a všechno. Takže to mi skoro připomnělo vlastně takový ty výborný historky z EVE Online nebo takovýhle univerz, takže jestli tohle to bude teď vylezat na povrch díky v Classic, tak to bude skvělý pro nás všechny i pro ty, co to třeba nehrajou. No. By se byl, kdyby přišel na Leroy Jenkins. Jestli to vůbec je možný, aby se vrátil Leroy Jenkins. No, právě, že mi přišlo, že ne, že jako tyhle chyby už nedělám. Právě, to no. Mně přišlo, že tehdy, když jsem začala hrát to, ten World of Warcraft, tak přesně byla i ta komunita založená i na tady tom humoru kolem, jo, na těch právě videích, které jsme si sdíleli. A přijde mi, že v posledních letech už vymizely. Že přesně takovýhle jako úplně úžasný videa s někým, jako je Leroy Jenkins, který prostě vběhne do toho dungeonu a vajpne za toho pokřiku bojovného. Je to tak jako něčem naivní a nečekaný a jako roztomilý vlastně, takže to se už nestáváš, protože všichni to už moc umí to vovko. No, hlavně jako je to letech. Takový, že tohle si člověk pamatuje, ale teďka každý týden na Redditu trenduje nějaký jiný klip a vždycky se na to zapomene, když to prostě Leroy Jenkins je jenom jeden a všichni si ho pamatujou. Je těžký stát se tím absolutním internetovým fenoménem, no. Ale jak to dopadne všechno? Bude to jenom bublina, která splaskne? Světe. Já jsem překvapená, jak jsem začala hrát právě hned ten první den, prostě máme tu guildu právě i jako s nějakýma lidma, se kterýma hraju vlastně celých těch 13 let, tak jsme si říkali, jak tam byly ty 8-hodinové fronty, nejdřív jsme si říkali, to je dobrý, oni odpadnou, jo? Jako to vydržíme jenom my, prostě to hardcore jádro, ale ten zbytek, Boris. Právě ty praví hráči prostě, a ty ostatní jako odpadnou, co si to chtěli zkusit. A ono nic, to jsou pořád fronty. Blizzard úplně bláznivě přidává další servery, plus začali dělat jako transfery zadarmo těch postav, aby se to trošku rozložilo. A mám pocit, že přidali nějaký layery na ty servery, aby se tam vešlo víc lidí, protože jako najednou byl skok těch frontách, že se snížili. Takže z 8-hodinových front máme 3-hodinový. Ale mně přijde, že skoro nikdo neodešel. I to vidím třeba v té naší gildě, že oni prostě tam pořád jsou ty lidi a čekají v těch frontách a jako vždycky se tam stěžujeme, prostě zase 3 hodiny ve frontě, ale jako všichni úplně tak trpělivě to pořád hrajou. A taky ta fronta má svoji sociální funkci zjevně prostě. Je to humor zase díky tomu. No, pak bych řekla, že Blizzard se teďka polepšil v těch číslech předplatitelů, protože spousta lidí nalezla do toho, jako do klasiku a no, možná zůstanu i na další datadisk, ale... Ale nevím, no, že jako právě jsem měla, myslela jsem si ten první týden, že to rychle opadne, že jako úplně za 14 dní bude pohoda a pořád ne, pořád je tam nátlak, takže uvidíme. Tak uvidíme, co za měsíc, no. Tak oni jako mají naplánovaný update asi na rok dopředu, že jako ta verze, ve který je klasik teďka, tak není ta finální a možná pak jako postupně zvednou to jako na tu bonding crusade to tak. Já tady mám pozdrav z chatu od Maroše Salanciho, který říká: dobrý den, chtěl bych paní Bendovou pozdravit. Před rokem jsem dopsal diplomku na téma dystopie a počítačových her a její kniha a teoretický nadhled mi tehdy velmi pomohly. Takže jsou tady obdivovatelé i v chatu. To je skvělé. Děkuji. Ještě než my se přesuneme teda k tvojí knížce, tak já bych jenom udělal takový malý housekeeping a naznačil, co se může čekat na Games v příštích nějak dnech nebo tak. Až týdnech, protože za prvý teda vám brzo nabídneme exkluzivní obsah, protože jsem včera dělal rozhovor s Jasonem Schreierem z Kotaku, takže to nějak dělám z toho transcription a vyleze z toho snad dobrý rozhovor, takže na to se těšte, bylo to fajn. Adam, byste měl radost, že uděláš transcription. Já vím, no, já jsem úplně zoufal přemýšlel, jak se to řekne česky a pak jsem to vzal, takže... Transkripce? Přepíšu to prostě. Přepis? Přepis do zahoru. Dobrý, tak v pořádku, no. Potom, my chystáme další longplay, bude to Crusader Kings, druhá sezóna, už konečně. Protože teda ten týden vyjde poslední díl Longplay Hitman 2 v pátek, takže tam se můžete podívat, kdo vyhrál, jestli já nebo Adam. Nebudu to spoilovat, ale je to myslím už dost jasný. Ale další týden potom to nebude, jo, jako ten Longplay. Dobře, bude tam pauza. Bude tam pauza. Něco jiného si zahrajem, protože já jedu dělat majest na Londýn a se vrátím. Dobře. No a zítra se všichni podívejte na gameplay No Man's Sky, No Man's Sky Beyond toho updateu, protože přijde Pandort, takže to všichni musíte vidět. Pandort rádi uvidíte. Ano, i tu hru možná. Tu hru taky je to. Jo,
Dobrý. No tak teď se teda dostáváme tady k té krásné fialové věci, která tady leží před náma. Je to knížka Co je nového v počítačových hrách? Co je nového v počítačových hrách, Helena? Ten název, jinak to musím trošku upravit, ten název znamená vlastně Co je nového ve v jedním oboru, který zkoumá počítačové hry. Nám se to nechtělo vejít do toho názvu. On tak, je to ze série knih, no, doplním, jako, právě je to série knih, co je nového, třeba v biologii, ve fyzice a tak dál. A prostě jsme o tom hodně uvažovali, jak to představit, ale ono tomu v jedním oboru se říká Game Studies, anebo český herní studia, což je trošku problém, protože herní studia jsou zároveň ty firmy, ve kterých vznikají hry. Takže kdybychom napsali, co je nového v herních studiích, tak by to zase bylo takový jako matoucí. Kdybychom psali, co je nového ve výzkumu počítačových her, tak už je to moc dlouhý. Takže se to bude takhle, ale je to vlastně o té vědě, která zkoumá počítačové hry. A ty herní studia, ty game studies, tak je vědní obor, který primárně používá metody společenských a humanitních věd. Takže nejsou to výzkumy, které by byly třeba spojené s programováním a s děláním nějakých prototypů a tak dál, ale jsou to výzkumy, které jsou založené třeba na sociologii, estetice, filozofii, kulturálních studiích a tak dál. A tyhle ty metody jsou vlastně aplikované na počítačové hry a na počítačové komunity herní. A o tom se snaží, víte, moje kniha. Přičemž ta edice, ještě podotknu, že ona je popularizační. Ona právě, jak vidíte, je strašně tenoučka, takže jsem dostala strašlivý úkol na 70 normostranách představit, co všechno se děje nového během 5 posledních let, nebo událo nového během 5 posledních let v rámci tady toho vědního oboru. A to je strašný. Jako já jsem to nezáviděl. Já ještě jsem to otevřel a říkal jsem si... Jo, on ještě vlastně vzadu rejstřík a použitá literatura. Že ty kapitoly jsou takový kratičký, že vždycky si říkám, no možná bych se o tomhle chtěla dozvědět něco víc, jo, ta kapitola už skončila. Tak já jdu na Google. Ale to je jako koncepce celý té edice. Já bych to právě ráda napsala mnohem delší, ale oni mi prostě zarazili, prostě tam je limit těch 70 stran. Což má svůj smysl, že opravdu je to jako nějaký úvod do toho vědního oboru. A ještě se mi i líbí, že to je právě na to, co se děje novýho. Jenomže, když máte vědní obor, který skoro nikdo nezná, si přiznejme, to jsou herní studia, které vznikly na začátku tisíciletí, takže mají zhruba 20 let a je to opravdu mladinký nový obor, který i ve světě teprve tak jako vzniká. Občas existují i katedry na vysokých školách nebo nějaký výzkumný centra, ale moc ne. Třeba v České republice není žádný centrum nebo katedra na herní studia, ale občas se to učí prostě různě na mediálních studiích a podobně. A takže to je jako mladý obor. Ale i tak přece jenom shrnout těch, jako to, co je nového, když ten obor nikdo nezná, tak zároveň vlastně trošku předpokládá i vysvětlit, co bylo na začátku, aby bylo jasný, co je teď zajímavého novýho. Takže jsem vlastně měla potřebu zároveň trošku přiblížit i vůbec, jak to vzniklo, celý ten obor a v čem je sám o sobě zajímavý, na čem stojí a v čem teda pak se liší ty nový obory. A plus jsem si řekla, když je to takovej menší a nový obor, tak třeba oproti biologii, kde ten autor knihy o biologii, tak on to pojal tak, že si vzal, tuším zrovna to, že to byla biologie, abych mu nekřivděla zrovna panu Markošovi, tak, že on, že někteří ti autoři v té edici udělají jenom jeden proud, který mu oni nejvíc rozumí, kterým se orientují, ale třeba bude shrnout biologii, co se děje nového biologii na 70 stranách, prostě opravdu nejde. Ale já jsem si řekla, že já to udělám, prostě, že ten obor je malej, že to jde, jo? Že my máme prostě pár konferencí, existuje vlastně jenom opravdu pár dobrých recenzovaných časopisů, ve kterých se ta věda odehrává, plus prostě se publikují knihy, ale nejsou to tisíce knih, jako třeba v biologii nebo v fyzice, ale jsou to třeba desítky a stovky knih. Tak jsem si řekla, že to tam zkusím nacpat úplně všechno a že to musím navíc napsat, jak ta edice je postavená, že to musí být srozumitelně napsaný. A to navíc nejenom pro lidi, kteří neznají ten obor, což teda v České obce se není skoro nikdo, protože tady je asi 5 vědců, kteří se tím zabýváme, ale a je to teda pochopitelné, že to nikdo nezná, ale navíc, že by to mělo být pochopitelný, ta kniha a srozumitelná pro lidi, co hrajou hry a pro lidi, co nehrajou hry. A to byl zase strašlivý úkol, musím říct. Takže tohle to všechno byly nějaké jako předpoklady, které jsem si zadala, nějaké takové jako limity té knihy. A pokusila jsem se to tam stejně nacpat. Nakonec mi z toho vyšlo, že
podle mě naštěstí, když jsem si prošla právě všechny ty možné konference a časopisy a knihy, co vyšly v posledních letech, že se dá zobecnit, že tam jsou třeba 4 hlavní proudy, kudy se ta věda ubírá. Takže na těch jsem to postavila a ty jsem se pokusila představit. A plus třeba v každém tom proudu, což je třeba vztah mezi hrama a společností, jak vlastně hry ovlivňují hráče a naopak, jak třeba hráči tvoří nějaké společenství malé komunity, jak si vytváří nějaké identity na základě hraní, které je můžou ovlivňovat i v jejich běžných vlastně životech, třeba dodávat sebevědomí nebo prostě různý další efekty můžou mít. Tak jenom třeba tady ta jedna z těch 4 rovin, hry a společnost, tak jsem to potom ještě rozdělala nějaký podproudy, hlavní témata, kterýma se ti věci zabývají, a zkusila jsem tam dát ještě příklady, aby to nebylo, že bych jenom vyjmenovala věci, mluví o tom, o tom, o tom, a zkusila jsem ukázat i třeba vždycky na příkladu, o čem třeba to pak je, jak to třeba vypadá, takový výzkum. Ale teda nacpat to do 70 stran bylo hrozně těžký, musím říct. Naši čtenáři a diváci určitě znají Jardu Švelka, který k nám občas taky něco, no spíš v minulosti něco psával, nebo do Levelu samozřejmě. Já tady jenom s dovolením přečtu jeho citát, který popisuje tuhle knížku. Helena Bendová podává poučený a reprezentativní přehled o vývoji disciplíny herních studií. Přestože skromně tvrdí, že její výběr témat je subjektivní, záběr knihy odpovídá stavu mezinárodní debaty v tomto oboru. Takže tady to máte od Jardy, kdybyste tam pochybovali o tom, že teda to neodpovídá stavu mezinárodní debaty v tomto oboru. Co tě na těch hrách, případně herních studiích, vlastně fascinuje nejvíc? Proč jsi vybrala zrovna tohle proud? Je to ta komunita, o který jsi mluvila, nebo? Ono asi to vzniklo tak, že já jsem původně studovala filmovou vědu, což je velmi podobně nastavený obor, který taky vlastně zkoumá esteticky, psychologicky, sociologicky, kinematografii a všechny možné fenomény, které jsou s tím spjatý. Jako nejenom proč jsou některé filmy dobrý a jiný, proč se nám některý nelíbí, ale vlastně třeba i společensky, proč některým filmům říkáme, že jsou kultovní, jak rozlišujeme žánry, na jaký logice to je postavený, třeba rozlišování žánru a prostě jako zase desítky různých témat. Ale protože jsem vystudovala tu filmovou vědu a pak jsem byla na FAMU, kde jsem vyučovala o filmu, a zároveň jsem ale dlouhodobá hráčka, tak mě ty počítačové hry vždycky přišly, že jsou vlastně velmi blízký, jednak mě prostě osobně, ale jsou v něčem blízký i kinematografii, a začala jsem o nich taky učit na FAMU, kde to mělo vlastně docela, mě přišlo, že FAMáky to hodně zajímalo, protože konec konců tam ti scenáristi, zvukaři, producenti, tak vlastně ty profese jsou nakonec použitelné třeba i v herních studiích a pro ty mladý lidi, pro ty studenty, ty počítačové hry taky jsou pro ně médium, který vnímají jako úplně běžný a rovnocenný s kinematografií a vidí tam taky ty vzájemné vazby. Samozřejmě ne u každé hry, ale prostě u mnoha her je to prostě taky nějaký třeba vyprávění pomocí audiovize, takže je tam spousta společných prvků. A takže mě to vlastně začalo zajímat, že jsem o tom taky zkoušela pak učit a začalo mě, protože jsem obecně typ, který chce vždycky věci zkoumat nějak jako víc dohloubky a detailně, tak jsem si sama začala číst různý ty vědecké knihy z oboru Game Studies a vlastně jsem se do nějaký míry přeorientovala nebo udělala jsem si takovou jako odbočku vědeckou paralelně, že jsem začala zkoumat vlastně i ty hry tady z toho úhlu pohledu, protože mi to přišlo produktivní a třeba pro tu školu, kde jsem byla, tak mi to přišlo i pro ty některý studenty vlastně užitečný. Když se bavíme o hráčích, tak je to podle tebe nějak, když teda zároveň rozumíš tomu filmu a lidem, co mají rádi filmy, předpokládám, tak dá se podle tebe třeba říct, že jsou nějaký diváci filmu a nějaký, jakože že to stejně vlastně určitelná nějaká veličina lidí, jako jsou ty hráči? Protože mi přijde, že oni často mluvíme o hráčích jako o nějaký jedný entitě, která vlastně má nějaký názory, která je třeba nějak vyhrocená nebo tak. Jako je to velký rozdíl v těch oborech, jestliže to myslím? To je vlastně velká otázka. Já nevím, protože nemám samozřejmě zase všechny hráče prozkoumaný, nebo nečetla jsem dost třeba výzkumů na hráče. Ale jedna z věcí, o které píšu třeba v té svojí knize tady v té, a která se zkoumala do nějaké míry, je, že se vlastně vytvářela nějaká identita, identita hráče. V té angličtině se tomu říkalo gamer, jako nějaký jako vůbec specifický pojem se vlastně kolem toho začal budovat, kdo je hráč a kdo není hráč. Takže ona ta hráčská
komunita se začala prostě kolem toho nabalovat a přijde mi, že ta historie, jak to začalo vznikat ten pojem a jaký konotace jsou k tomu, jaký vazby, asociace jsou k tomu vázaný, takže to vlastně do dneška tu herní komunitu ovlivňuje v tom, že mně připadá, že je docela vnímaná třeba jako mužská komunita. Šárka mi tuším říkala, že zrovna tady na ten pořad, jestli je to ono, tak se dívá 98% mužů, což taky je jako další známka toho, že opravdu ta komunita vlastně do značné míry je pořád vnímaná jako mužská, že prostě hráči jsou spíš muži, ale přitom tomu neodpovídá demografie. Když se podíváme na průzkumy toho, kdo jak hraje, tak ono v posledních letech se ukazuje, že ženy hrajou vlastně skoro stejně často. Jo, v některých zemích, jako je Británie, tak v některých těch výzkumech už dokonce jako párkrát i ženy převážily, že tam bylo víc žen hráček než mužů. Takže že tohle je třeba zajímavá věc takového sociologického a kulturního hlediska, že se ta komunita herní a ten jako typický hráč se prostě vnímá jako hráč. A přijím, že taky to tak někdy sama jako mám tendenci vnímat a zapomínám na všechny ty ženy, které třeba hrajou na těch mobilech a tabletech, kterých je vlastně strašně moc. A že zapomínáme na všechny ty třeba starší ženy. To je opravdu jako vlastně velká komunita starších žen. Já to mám třeba i ve své rodině, že moje máma prostě v důchodu, když jsme si telefonovali, tak mi vyprávěla, jak hrajou s tetama prostě nějaký hry, jak už jsou na dalším levelu a tak dál. Že opravdu vlastně to sama vnímám jako ve svém životě, že právě tady ty ženy prostě opravdu starší, že vlastně velmi rády hrajou, ale přijde mi, že když se pohybujeme v tom na nějakých diskuzích nebo v těch herních časopisech, v herních médiích, takže na to taky zapomínáme. Jo? A já sama prostě taky, jako když si prostě představím hráče, tak si nepředstavím většinou 60-letou ženu. Tak je to tím, že oni hrajou prostě trošku jiný typ her, který my ani třeba nějak na gamesech nepokrýváme. No? Že jako nepíšem články, co je novýho v Candy Crushi. Ale mohli bychom, to je dobrá nová cílovka. A mě tam přišlo zajímavé, jak jsi tam psala, že tam psala, myslím, že 15% mužů se definuje jako hráči a asi poloviční množství žen. Uh-huh. Takže de facto ani ne každý muž, který hraje, tak o sobě říká, že je hráč, nebo nedefinuje se jako gamer. Ale je to zajímavé prostě, že tam z toho vyvstává ta potřeba se definovat jako. Tak to je taková ta hrozně častá reakce, když řeknu, co dělám a ten protějšek mi řekne, že vlastně je hry, to jsem rád, že už jsem z toho vlastně jako vyrost, nebo prostě, že to se tím setkáváš? Jo, že lidi to hrozně často vztahují právě k té svojí teenage fázi, kdy byly třeba na střední nebo na vejšce a měli na ty hry čas, když to teďka už mají nějaký dospělejší koníčky. Hele, a ty máš jako hráčka, která hraje tedy WoWko Classic a tady když si cení tý hardkorovosti toho zážitku, máš třeba jako tendenci se dívat na lidi, co hrajou Candy Crush a říct si zatracený kazuálové, nebo jak to... Ne, já jsem ho hrála taky, takže... Mě jde moc nebavil, protože on je nastavený na děti, on je nastavený na holčičky, on má takovou jako grafiku, která mně přišla, že je vyloženě prostě na ty jako malý... Tak tam jsou nějaký cukrátka. Jsou tam cukrátky, to no. Takže mě to rozčilovalo. Ale jinak tady ten typ her, kterým se vlastně říká jako match 3, jako spoj 3, což je žánr, kde opravdu ty výzkumy říkají, že třeba obliba toho žánru, jako je tam mnohem víc žen, jakože ženy ho mají mnohem radši než muži, ale možná i proto, že muži prostě víc hrajou ty hry na PCčku, na PlayStationu a prostě tráví víc času tím, že se vybijou prostě v nějakých jako právě World of Warcraft nebo prostě v nějakých jiných hrách, zatímco ty některé ty hráčky příležitostné hrajou jenom na tom mobilu, jo? Takže oni vlastně si nemůžou tolik vybírat, mně přijde, že oni nemají ten jakoby... Myslím, že některé ty ženy prostě neví, jak začít hrát na tom PCčku, nebo jak začít hrát na tom PlayStation, že tam je trošku jako bariéra. Ale jako já právě k tomu nemám, protože já hraju docela hry na mobilu taky, jak vlastně potřebuju to všechno skloubit s prací zároveň, že jo, tady ty náročné svoje koníčky, což je pořád i kinematografie. Tři hodiny ve frontě levovku a pes chce chodit třikrát denně ven, jo, a všechno to zkombinovat, takže já samozřejmě se snažím pak jako aspoň hrát prokrastinačně chvilkama a na tom je ten mobil třeba mnohem lepší. Jo, že takový jako, vím, že zapnout WoWko je právě jenom ta čekačka je na 3 hodiny a když už tam jsem, tak potřebuju prostě ten level třeba dodělat. Takže. Ale oproti tomu ten mobil mně přijde právě hodně dobrý v tom, že sice nakonec taky hraju hodinu, ale mám pocit, že nebudu hrát hodinu, mám pocit, že si dám prostě pár levelů nebo pár těch 5minutových jako her, takže nemám, a myslím, že ty hry na mobil nejsou vlastně vůbec špatný. Já právě mně připadá, že tohle je opravdu předsudek,
že kolikrát my, co hrajeme ty hardcore hry, jako v uvozovkách, takže máme trošku pocit, že tady ty ženy, co hrajou na těch mobilech, nebo i muži, kteří jsou vlastně jenom casual hráči, takže že to je moc snadný, že to jsou takové jako snadné hry, ale oni v současnosti nejsou. Taky jak hraju na mobilech některé hry třeba dlouhodobě, tak jsem taky viděla na vlastní oči tam v těch hrách, že tam je vlastně obrovská trpělivost a odevzdanost těch lidí, kteří některé ty mobilní hry hrajou taky hodiny, logujou se každý den, taky tam vlastně strašně jako farmí to, co je potřeba na farmy, jo, takže taková ta trpělivá práce, na kterou jsme zvyklí prostě z toho jako hardcore hraní, tak ta je tam rozhodně taky. U těch casual hráčů, u her jako je Travian a tak dále, to je jako, i když je to příležitostná hra, tak to je přece jako brutálně vlastně třeba na čas náročná hra. To právě vždycky přišlo mnohem víc návykový, než nějaká hra, kterou mám za 10 hodin dodělanou, že jako nejsem ten člověk, co vlastně u těch her prosedí až tolik času na rozdíl od těch mamin na mobilu, který prostě tam datlej Candy Crush. Ale to není náročnost v tom slova smyslu, jako bereme třeba u Dark Souls nebo podobných hardcore titulů, že jo? To je vlastně dost jiný druh náročnosti. No, takže tak když ti ty kamínky nepadají, tak je prostě u toho vytuhneš. Jako zase taková dedikovanost, když to vezmeš. Jo, no, souhlasím, ale... No, ale mně přijde, že tam je náročnost, jako pardon, já to mám v hlavě. Že tam je náročnost v tom, že ty hry nejsou vždycky tak snadné. Protože jako co je vlastně to hardcore hraní a to příležitost, jako kde je ta náročnost? Protože některé ty hry jsou prostě náročné z hlediska třeba pozornosti. Nebo z hlediska nějaké soustředěnosti, z hlediska logického uvažování. Takže ty hry, dobře, Dark Souls je nějaký, ale to je extrém i v tom, jo. I v tom hraní na tom PCčku, jo, to jako já třeba taky, teda musím říct, že je to na mě moc, jo. Takže to tak taky jenom specifický typ hráčů vlastně dá k souci a užívá se to. Takže já si prostě nejsem jistá, jestli ty mobilní hry, jestli nemáme moc předsudek, že si říkáme, že to je moc snadný, ale vlastně možná... Ale taky mobilní hry v zásadě jako většinou, nebo dost čas fungují tak, že tam je nějaký jeden základní systém, který se opakuje ad nauseam. Zatímco, když se bavíme o velkých RPGčkách, tak to je často spousta provázaných systémů, kterým je vlastně dost těžký porozumět, pokud už člověk nemá nějakou zkušenost s hrama, tak vlastně kdo dokáže skočit jen tak do byť něčeho tak mainstreamového, jako je Takový noč 3, když třeba nikdy nehrál žádný hry. Potřebuješ mít v ruce to ovládání, potřebuješ už chápat, jak fungují RPG systémy, potřebuješ chápat koncept prostě interaktivních dialogů a tak dále. To jako není sranda, že jo? Ono jako v tuhle chvíli já už mám trochu problém vlastně rozlišit se mobilní hra, jo? Když si vezmeme, kolik jako portů velké hry na mobilech, tak je strašně obtížný pro mě rozlišit se mobilní hra. Jako když si vezmu, tak na svém prvním iPadu jsem prosedil desítky hodin, což de facto tablet, mobil, mobilní hra, protože jsem hrál Final Fantasy Tactics a prostě strávil jsem v tom 90 hodin, než mi umřel ten iPad. Já myslím, že jako spousty mobilních her je cílem vydělat peníze a proto jsou cíleně těžký pro lidi, co do toho ty peníze investovat nechtějí. Já myslím, že ne. Myslím, že to jako jeden z výzkumů, který na to tuším byl, je, že vlastně ti vývojáři často u těch freemium modelů, že počítají s tím, že vlastně platit budou třeba 3% lidí, ale že vlastně rádi natáhnou ten zbytek, který to vydrží s těma gemama, že jo, co je tam potřeba doplňovat během času, tak to vlastně vydrží a hrajou zadarmo. Jako naprostá většina lidí prej hraje vlastně zadarmo a neplatí tam, ale potom je tam ta část, malinká část těch hráčů, co platí, a ty se splatí brutální částky. A zaplatí to všem ostatním. Prý jo, ale jako nevím, to byl nějaký výzkum dávnej, co jsem četl. Zajímavé velryby, jako myslím, že teď se to řešilo u Apexu, že tam je asi fakt 3-4% lidí, co platí. A de facto financují vývoj 3Ačkový multiplayerový hry. Jako z toho hlediska, tam je podle mě o to najít ten správný balanc mezi tím, kdy chtějí ty prachy a jak je nastavený ten systém. Já jsem teď hrál Gears Pops. Ano, zkusil ty jsem to. Hrál. Hele, asi 10 hodin v kuse. Cože? A přestal jsem to hrát potom, co prostě tak nějak už jsem to vytěžil, jako řekl jsem si OK, jako fajn. Nebylo to nějak extrémně omezující, jako ten platební model je v pohodě. A ta hra pak nebyla jako lehká na vyšších levelech toho matchmakingu a musel jsem přemýšlet a už to bylo takový jako teď musím přemýšlet, jaký tam budu dát jednotky a jestli tu strategii pojedu na rašování nebo na defenzi, takže jsem podle toho musím dát hrdiny a přitom pořád blbá mobilní hra, taková ta jako takhle jdu, ale pokud jsem tam taky jel a ježiš, teď tam musím dát Markuse, abych rychle obsazoval tyhle ty pointy, teď tam tady dám snipery, aby to tam udrželi. Jako není to triviální vlastně a jsou to blbý gears pops, když to tak řeknu. Já hraju jednu hru takovou průběžně, která jsem našel Legendary a možná ještě něco. A
Ona, je to přesně taková ta hra pro ty jakoby příležitostní hráče. Je tam, máme tam, právě máme, jsme v české gildě, je tam hodně žen, vede to nějakou žena, prostě guildmasterka a je to taková ta, právě jako, že by si řekl, že to je ta příležitostná hra, protože je to přesně to spoj 3. Zároveň tam jsou ale karty, který člověk staví prostě proti nějakým typům soupeřů. A já jsem začala hrát, řekla jsem, že to je taková ta klasika, prostě zároveň karetka, zároveň prostě spoj 3, to se jako dělá na těch mobilních hrách. Ale jak jsem to hrála, tak jsem postupně pronikala třeba 3 měsíce do té hry, protože tam vlastně bylo spousta extrémně skrytých jako mechanismů. On každý týden je tam event, na který potřebujete mít jiný ten balík karet, takže ono to vlastně bylo vlastně extrémně komplikovaná hra, která má i svůj jako wiki, kterou jsem si pak musela najít. Musela jsem si najít videa na YouTube, jak vlastně to hrát, protože jsem prostě nestačila s nějakým tím casual přístupem, abych to zvládla, abych to pochopila. Ta hra prostě je komplikovaná a přitom mě přišlo, že tohle je taková ta typická hra pro ty starší ženy, jo, což konců jsem i já, jo, ale prostě. Takže, takže ale jakože že právě myslím si, že oni vlastně mě přijde, že nevím, jestli je známe dost ty hry. Jo, jestli vlastně ten, že ten, to pole těch mobilních her je tak brutálně rozsáhlý. Málo se o něm píše, málo je to zmapovaný nějak jako víc sofistikovaně. To vzniká úplně tak jako že zběsile prostě. Vzniká tolik her a strašně se kopírují mezi sebou. Takže já mám pocit, že vlastně sama mám pocit, že to ještě, že nevím, jaký ty všechny hry jsou a jak moc jsou těžký nebo snadný a jaký typ lidí to vlastně hraje. Takový to hledání těch objektů v obrazovkách, taky spousta starý vetešnictví a máte tam najít jeden konkrétní, protože to je tak těžký. Kluci z GDCčka přivezli historku, že nějaký vývojáři právě místo toho, aby dělali dál nějaký jiný hry, co dělali předtím, tak se rozhodli, že prostě udělají nějaký algoritmus, který bude sám o sobě automaticky chrlit ty automatové hry. Kde prostě fakt jenom ty jo, a dělalo to prostě random kopie, vždycky to stáhlo z Google první obrázek, když byl jako Obama slot machine a takovýhle další slot machine a to. A prvně to vydělalo jako dost těžký peníze. Jako jo. A takže to někdo musel prostě hrát a platit za to nějaký peníze, což je jako, to je hustý. Jako, to, takovýho, to je vlastně něco, nad čemu už vůbec nepřemýšlíš jako o hrách, že jo. Jakože když vidíš týpka někde v hospodě, jak tam paří na automatech, tak hraje a hraje ta týpek, který paří na automatech na mobilu. To je taková zvláštní hranice, že? Je poker hra? No, to je ono. Poker je hra. Je velmi taktická hra. Tak když jsi v kasínu a jsi jako u Blackjacku, jak je to stejně v pohodě? Blackjack je ještě taktická hra. Když tam jedeš jako takhle ty automaty za tu páčku. Takže to je právě rozdíl. Hele, Blackjack jsem si rád zahrál, ale v životě bych nesetk automat, dobře, jsem si jenom pro ten pocit, jako ve Vegas, ale třeba ruleta a podobně, to už není taktická hra, to je ryzí náhoda. To nemůžeš nějak ovlivnit. Ale hry náhody jsou taky hry. Jsou, já neříkám, že to není hra, spíš jako tam hledám ty jemný niance. Jasně, bavíme se o nějaký hodnotě té hry, že v zásadě, nebo to, o tom, co je víc hra než něco jiného. A zase pro nás hardcore hráče asi, že? Jasně, no. Asi už to bude právě to sociální a kulturní, co chceme mít jako hru, že? Jako to, čemu chceme dát větší hodnotu. Takže vlastně, když řeknu, že jsem herní novinářka, tak si někdo bude myslet, že píšu o těch automatech. Někdo, kdo hraje jenom na automatech, tak to možná jo, no. A když na tím tak přemýšlím, tak pro mě je strašně důležité, jako jak moc to reflektuje můj input. Je prostě u paku, že automatu je můj input 0-0 nic, můžu zmáčknout čudlík a to samý. A ve chvíli, už jako můžu alespoň trochu ovlivnit ten výsledek, tak to už pro mě jako hra, kdybych měl vytvářet definici hry. Tady záleží na tom, jak dobře si zmáčknu tu páčku. Myslím, že ne. Mimochodem, s tím pochopením toho, co to vlastně je herní novinář, se mi jednou stalo, že jsem řekl dvěma lidem, co vůbec nehrajou počítačové hry, že píšu o hrách. A oni si potom celý večer mysleli, že píšu o divadelních hrách. No, to se mi taky někdy už stalo, no. Což jsem jako, já jsem vůbec, my jsme se volili něco úplně jiným prostě neustále a až asi po 2 hodinách konference nám to jako došlo, takže to bylo. Takže ty jsi jako vyšajnil svýma znalostmi o Shakespeareovi a oni si říkali, jo, ten o nich píše. No ale já jsem si říkal, že mají divný otázky. Jako, jak často chodíš na ty hry? A já, tak jako, já nevím, mám to doma, tak furt ne. Ale, mám to doma. Bydlím ve Španěláku, v pohodě. No, takže jo, no, asi hodně vážně o tom, co seš a co děláš v životě. Mimochodem, máme tady nějaký takový otázky z chatu na to, o čem se bavíme. Například celou se ptá konkrétně na tu knížku, jestli je to vyloženě jednorázová věc, nebo jestli je šance, že by se za pár let třeba mohl objevit nový díl, který by popsal nějaký nový vývoj. To mě nenapadlo ještě. Když
To spíš záleží na tom nakladatelství, který má tady tu edici, a když je to napadne za pár let to obnovit, ale oni myslím začali třeba před 3 lety teprve, takže ještě nejsou tak daleko, ale je to vlastně dobrý nápad. Mm-hmm. No tak vydá, tak si možná těšit na dvojku. A když to je, jako co se stalo za posledních 5 let, tak stačí počkat dalších 5 let a vlastně se vyvíjí. Takhle uvidí, jestli to bude někoho zajímat vůbec ten první díl a uvidíme. A Jean Charny, jenom tady taková anekdotka, že hraje Elder Scrolls online, on za ženskou a kamarádka za chlapa a plánují se brát, takže to je otázka, nakolik takovýhle chování třeba taky neskreslují ty statistiky toho jako, nebo minimálně ne statistiky nutně, ale třeba naše povědomí o tom, kdo, jestli hrajou muži nebo ženy. Protože je pravda, že třeba když jsem hrál Lovko já, tak to bylo tak 50-50. Jakože kluci a holky pohlaví těch postav. Myslíš to postavy? Tam ano, když to byl takový ten klasický chlapský argument, že se přece nebudu koukat jako na ten klučičí zadek. To jsem slyšela. To jsem moc krát. Moc krát jsem to slyšela. Jako... já nevím, já jsem taky hrál za Blood Elfku, paní. Ale... byla hezká, že? Za první byla hezká a za druhý jsem měl takový pocit, že chci radši roleplayovat jí, než... Jako já si myslím, že roleplay by u mě hrál větší roli, já si myslím, že vždycky hrál za chlapy. Prostě evil princezna nějaká úplně badass, která tam všechny kosí a vysává jich duším. Jak mi to sedlo víc tehdy, no. A tak to je věc MMOčka. Ale že třeba Mass Effect si nikdy nehrál za ženskou Shepardovou, nebo To jsem nehrál za ženskou Shepardovou, no. Ale hrál jsem Andromedu za Saru Ryder. Takže tam jsem... To se nebyla lepší, no. Tam mi přišlo, že je prostě sympatičtější ta herečka než ten herec, takže jsem si zvolil jí, no. To samý, myslím, že většina lidí hrála právě Assassin's Creed Odyssey za Cassandru. Ne. Hrála Odyssey, jo. Fakt? Vždyť to byl i ten průzkum, jo, že ty dvě třetiny lidí překvapivě hráli za Alexia a ne za Cassandru, přestože jí jako by se docela hodně. Ale já si myslím, že i tak je to úspěch, když si vezmeš, jako že... Fakt si myslím, že ty procenta byly u toho Mass Effectu byly drtivě pro mužskýho Shepherda. Protože ten byl ale taky jako opravdu hodně zastupovaný v těch propagačních materiálech, jako nejmíčky, že jo. Ale právě si myslím, jako, že třeba jestli třetina lidí hrála za Cassandru, tak je to velký jako úspěch. Ale mě to šokovalo to, že když jsem četl historky z té hry nebo nějaký recenze a tak z médií, tak prostě skoro všichni hráli za tu holku. Ty novináři. Mně přišla ta dáma jako sympatičtější. A taky zajímavý, že prostě, no, nevím, co to vlastně povídá o tom, nakolik jsou herní novináři ještě běžní hráči. Relevantní. Já jsem na Alexia, myslím, že jsem to nerecenzoval, takže jsem už v pohodě. Na druhou stranu nikomu nevadil ten Alexiův mužský zadek, takže vlastně tato vokální skupina, která se nechce koukat na bánský zadky, taky asi nebude tak výrazná. No. Jako, já jsem zvědavý, pokud by si se vracela k té knížce, co tam budeš mít za témata, protože mě teď napadá, že dneska jsem četl, myslím, zrovna Twitter Schreiera, shodou okolností, který jako říkal nějakou historku, jdu takhle po New Yorku a potkám tam chlápka, který má na sobě prostě černou masku a má na mikině napsáno gameři povstali. Že prostě najednou přichází jako tady ta vlna těch entitled, permanentně naštvaných lidí, kteří si říkají gameři a neustále vznáší nějaký požadavky, co, jak musí být. A přijde mi, že to je nový fenomén, který tu vzniká a pro mě jako definice toho slova gamer, který prostě jako... Nikdy jsem se tak neoznačoval, ale pamatuju si prostě časy, kdy, když člověk hrál počítačové hry, tak byl trochu outsider a dívali se na tebe, jo, jasně, jo, tak si seď u toho počítače. Tak teď se spíš taky jako, když někdo řekne, já jsem gamer, si říkám, OK, dneska už hraje jako takových lidí. Že? Ale to je právě o tom, že ty jsi byl součástí, ať jsi chtěl nebo nechtěl, nějaký komunity už tehdy, že jo? Nějakýho kmene v zásadě. Ty jsi byl ten hráč, protože tehdy bylo hráčů málo. Teď hráčů čím dál tím víc a to, že to ztrácí, to, že hraješ hry, tu kmenovitost, tak to asi ani lidem chybí, že jo? Protože je vlastně hrozně příjemný kam patřit. Takže... Já bych zase řekla, že se to dá v tom případě srovnat s těma filmama, kde taky každý dneska už jako kouká na film. Jenže na filmy už koukají všichni no právě. Nekonečně dlouho, že jo? Tímco... Jak nekonečně dlouho? No. Taky to je věc, která někdy vznikala a byla to menšinová záležitost. A není to tak dávno, to je 100 let. Ale úplně nevím, jestli lidi, co se dívali na filmy někdy byli, jako nechci říkat ostrakizovaný, ale jako jestli se na ně někdo díval z patra. Byli, byli. Fakt, jo? A to je právě hodně, jako máme hodně důkazů historicky, že během období vlastně němý éry
v 10. 20. letech, tak byly jako, vznikala spousta spolků, který vlastně požadovali, aby film byl zakázaný, který byli hrozně znepokojený. Je to přesně taková tam vlastně mediální panika, která se opakuje právě s počítačovými hrama, s filmama, s komiksama, s rock'n'rollem, že vlastně hrozně často vznikne taková jako vlna strachu ve společnosti, že to je něco škodlivého, že vzniká závislost, že to přenáší nějaké špatné hodnoty do společnosti a že děti jsou hrozně ohrožený tím médiem. Takže u filmu to bylo to samé, tam opravdu přesně se takhle hrozně jako uvažovalo už ve 10. 20. letech, u těch němejch filmů, kratinkých, které byly z dnešního hlediska, jsou tak nevinný vlastně, tak se jako bylo veliké znepokojení a byly různě jako politické debaty o tom, jak to vlastně začít regulovat a tak dál. A vlastně hrozně dlouho, třeba až do 50. let, na ten film nebylo nahlíženo jako nějaký rovnocenný umění, nebo jako částečně až do 50. let, ale jako na takovou atrakci, že to je takový, jako třeba oproti divadlu a literatuře, že to je takový jako, že to je takový jako moc bulvární, jo? jak je to vidět, jak ty lidi jsou vidět, prostě, že tam, jak na to chodí ti třeba dělníci. Jo? Že ona právě ta skupina lidí, co na to chodila v těch počátcích, tak byla taková velmi demokratická, že na to právě chodili třeba ženy, že to byla jedna z mála příležitostí, kdy ženy mohly jít z domu. Že oni vlastně, že v těch 10. letech, tak oni, spoustu byla víc patriarchální a ženy prostě byly primárně v domácnosti, tak oni nemohli chodit sami, já nevím, někam do hospody. Prostě nemohli chodit na box. Jako byly ty různý typy zábavy, trávení volného času, ale většina byla vyhrazená čistě pro muže. A tohle byl jeden takový jako demokratický prostor, kam třeba chodili imigranti v té Americe, kam chodili dělníci, kam chodili zároveň i lidi z vyšší společnosti, kam chodili, kam mohli chodit ženy sami. Takže to byl vlastně takový jako zajímavý prostor sociální, ale zároveň i kvůli tomu to najednou působilo jako disruptivně, jako něco nebezpečného, že prostě tady najednou se setkávají lidi, co se nemají setkávat, chodí z domu lidi, co nemají chodit z domu, takže a chodí tam děti, jo, a Bůh ví, jak to působí, takže tam opravdu byla obrovská, u toho filmu byla jako obrovská debata a trvalo to vlastně, řekněme, až do právě těch 50. let, kdy vznikl ten autorský film, jako nějaký prostě silně jako artovej typ kinematografie, kde se už nedá pomíjet, že prostě Bergman je umění, jo, tady ty další tvůrci. Takže a u těch her je to hrozně podobné, mi připadá, no, a že to pořád funguje takhle. Vyvinula se třeba okolo těch raných filmů tak nějaká taková subkultura, která vlastně se vyvinula u těch her? Jo, taky, že ta, vlastně ta diskuze, kde jsou různý skupiny, které mají na to různý názory a tvoří se nějakou jako svoji identitu, která bojuje různým způsobem, tak tam taky byla. Takže tam taky už od těch počátků byli tvůrci a fanoušci a kritici, kteří vlastně říkali, že tam je nějaká jako nějaká krása, která je specifická pro tu kinematografii a že to je rovnocenný umění, takže už někdy Canudo napsal někdy v 10. letech, že to je prostě ten další typ umění a pořád se to cituje prostě od té doby, že jeden z těch základních textů, který se to snažil prostě opravdu dát do toho veřejného povědomí, ale trvalo to, prostě byly různý názory a přijde mi, že ta kinematografie, že ty hry jsou vlastně hrozně podobné. Právě i s tou identitou gamera, o který tady mluvíme, že mě připadá, že ten gamer taky třeba v českém prostředí znamená trošku něco jiného a jsou tady trošku jiný skupiny těch hráčů, než třeba v té Americe, kde byla Gamergate a kde zrovna teď před pár dny taky zase začaly jako se tam dít velmi nepříjemné věci tady s ohledem na jako pokračování trošku Gamergate. Takže tam vlastně ten gamer mně připadá, že začíná trošku symbolizovat takového hodně konzervativního pravicového voliče Trumpa, no. Pomalu. Což ale přijde, že u nás není. Jo. Zase jako v České republice, když já jsem třeba začala učit o počítačových hrách na FAMU, tak musím říct, že jsem měla, a bylo to před 10 lety nebo ještě díl, tak jsem měla trošku takovej jako škodolibej radostný pocit, jakože na tu školu, která se považuje za tu jako meku umění, prostě vysokého, tak já, že tam budu učit o těch hrách a prostě budu jim říkat, hry jsou taky umění. A všechno to, jako, že to je vlastně něco trošku provokativního v tom vlastně trošku konzervativním prostředí, který není jen na FAMU, ale v téhle společnosti obecně. Jo. Takže proto já třeba taky někdy tak jako schválně říkám, že jsem hráčka, i proto, že jsem žena, tak mi dobře, jako, že to lidi víc provokuje. A že to prostě je pořád provokativní, že to pořád není akceptovaný úplně jasně v celé společnosti typ média nebo typ umění. Tam je teda pozoruhodný, že na jednu stranu se ta hráčská komunita potýká s
konzervativním přístupem zbytku společnosti a na stranu druhou, jak si naznačila, tak je to vlastně jedna z nejkonzervativnějších jako těch subkultur, co mi tak napadají, protože a to je... je nějaký typ hráče. Jasně, já vím. To hrozně zavádějící, že GamerGate taky je... Když se bavíme o těch jako hráčích, co sami o sobě říkají, jak jsou hardcore a tak, tak vlastně je pozoruhodný, jak konzervativní postoje často zastávají. No. Mm-hmm. Ačkoliv se samozřejmě nedá generalizovat a tak, ale je to takový paradox trošku. Jiří Žek má dotaz na tebe. Konkrétně ohledně Game Studies. Do jaké míry se Game Studies vztahují k videohrám? Jestli jsem to správně pochopil, zaobírají se hrami obecně. Je to tak? Oni primárně vznikli na tom začátku tisíciletí jako obor zabývající počítačovými digitálními hrami. A teprve třeba v posledních 2-3 letech se vlastně rozšířily o ty analogové hry. Takže je to primárně, jako historicky to vzniklo jako obor o počítačových hrách, ale teď, protože tam zase ty vazby jsou vlastně ohromný a všechny možný a LARPy a deskovky jsou vlastně taky hrozně zajímavý, takže teď se třeba i takovej právě iniciační časopis vědecký, který je zadarmo na internetu přístupný, mimochodem v plné verzi, který se jmenuje Game Studies, tak tady ten anglický časopis, který vzniknul právě v roce 2001, tak ten tuším minulej rok nebo předloni vyhlásil, že právě začne přijímat články nejenom o počítačových hrách, ale obecně o hrách, protože se ukázalo, že to je vlastně produktivní to propojovat. Mm-hmm. Máte ještě nějaké poznámky třeba k té knížce, když jste si tak procházeli, co by vás zajímalo, co byste chtěli zeptat? Hele, jak moc těžký bylo nepropadnout se úplně do té kapitoly, která se věnuje vlastně chování hráčů a celkově vlastně, ty to máš vlastně jenom primárně příklady jako griefing, ganking a potom vlastně achievementy, jak to funguje. To je hodně těžký se jako omezovat v tom, aby ses nerozepsala. Ale to bylo všude, to bylo všude u všech těch kapitol, protože to jsou tak zajímavý fenomény. A třeba ten griefing, já jsem taky nechápala, samozřejmě opravdu, jak jsem hráčka toho do Warcraft i jiných onlineovek, tak jsem to samozřejmě zažívala, tady to jako ty různé typy trolení a taky jako škození, že ten griefing není jenom jako, že někdo trolí na chatu, ale že opravdu někdo vám chce jako zpomalovat hraní, nebo jako schválně vám něco sebere, nějaký předmět, že jako ty různé formy toho škození v těch hrách a vždycky jsem to nechápala, co to je za hráč a že zuřila jsem prostě, když jsem byla obětí. Ale tak mě to právě vlastně zaujalo, že na to existuje disertace, tam cituju v tom textu a sama jsem se vlastně dozvěděla, že ono, ten koncept jakoby spravedlnosti, že mi to vždycky šlo hrozně nespravedlivý, jakože proč mě kazí tu hru, když jsem mu nic neudělala. Tak a přijde, že to jako má hodně těch obětí vlastně tady toho griefingu a toho trolení v těch onlineových hrách, ale ono, když pak mluvíte s těma grieferama a ptáte se jich na důvody, proč to dělají v těch hrách, co to je jako, že já jsem si původně myslela, že má nějakou poruchu. Že prostě jsou zlí ty lidi, jsou to zlí lidi, ale ono se ukazuje, že oni třeba, když je třeba nějaký nováček, který tam vlastně něco zkazí v té hře, tak ten griefer je někdo, kdo má potřebu vlastně dát mu lekci, ale myslí to ze svého pohledu dobře, že on vlastně mu chce ukázat, že ta hra má jiný principy a že je potřeba se jich držet. Takže oni třeba ti takzvaní grieferi, to můžou být třeba v tom World of Warcraft lidi, kteří jsou třeba u hordy a když potkají člověka z Aliance, tak ho okamžitě zabijou, protože mají pocit, že tak se to má hrát, že tak to bylo nadizajnovaný, že ta hra je postavená na sporu mezi Aliancí a Hordou a prostě ty... Není to, že si budeme pomáhat, jo? Což teď jsme, jak jsme to začali hrát zase, tak jsme se tam právě říkali, ten Hordák mě pomohl zabíjet, kolikrát se právě naopak stávají situace, že si ty lidi pomáhají s tou Hordou a ta Aliance. A je to takový ale zajímavý vlastně, že spolu nemůžete mluvit, nemůžete spolu komunikovat. Ale pro ty griefery, oni mají trošku jiný pojetí toho, jaký jsou pravidla té hry, ale kdy to dělají, že chtějí někoho vlastně pomstit a že chtějí někoho jako napravit nějakou křivdu. Takže oni vlastně to nejsou nutně lidi, co by měli nějaký prostě psychologický problém, jak si můžeme myslet, ale vlastně mají relevantní důvody a spíš je tam potom otázka nějaký jakoby dohadování se v rámci té komunity, co jsou ty správné pravidla. Jo? Právě to Vovko, a to je o nějaký jako dohodě té komunity, budeme se zabíjet, když se potkáme s Hordou nebo ne. Jo? Což i na různých serverech, že to, ta dohoda může vznikat různě, nebo různý gildy to mají jinak. Jo? Prostě jsou PvP gildy, které to mají tak, vidím Hordáka, běžím prostě na ně, jo? Ale jiný gildy jsou právě takový mírumilovný, takže je to právě komunitní věc, je to zase něco, co právě se dá zkoumat a je vlastně potom zajímavý podívat se na ten vědecký výzkum, který opravdu udělá, že se ptá těch lidí, těch obětí, těch grieferů a zjistíme něco, co nás třeba nenapadlo. Jako tohle je strašně zajímavý. Já jsem si vzpomněl, že jsem hrál Lineage
a tam byl ten počáteční ostrov pro nováčky, pak se přejelo do té první normální series lokace a tam často prostě chodili hráči, řekněme 40, 50 a zabíjeli ty nováčky. Což se mi taky stalo, ale whatever, jako, tak já už jsem měl kamarády, protože kamarády zmančili a nechali to ani. A prostě jsem sledoval, že se to děje a furt jsem nechápal proč. A nepochopil jsem, doteď jsem nepochopil, proč se to dělo, ale vznikla zajímavá věc, že najednou prostě napříč tím světem do toho hlavního města, kde prostě bylo nejvíc těch lidí, jako přišlo, hej, zase tam někdo prostě zabíjí nováčka a genkuje. A jim se vydalo prostě třeba 6 lidí, kteří si nějak neříkali, byli jako i pseudopolicie, přišli tam a zabili ty grífry. A jim jsem říkal, jako nechápu ty lidi, ale ten svět kvůli tomu funguje úplně skvěle. Že prostě najednou tamto chování, akce proti reakce, ruka zákona, která prostě jenom si říká, hej, tohle fakt není OK. A z toho mi to přijde fascinující, tohle z toho. A pro toho nováčka to je najednou souboj mezi superhrdinou a superzáporákem. Je to tak, jak Marvel prostě. Ale zároveň to musí být strašně příjemný, jakože vidíš, někdo se chová jako debil, ale hej, jsou jako normální lidi, kteří jako s tím nesouhlasí. Což neplatí o Ultimě online, kde byl člověk, co mě zabil, když jsem rybařil na mostě, 4x po sobě a od té doby jsem to nehrál. Zlej člověk. No. Doteď tam na tebe čeká, Aleši. Já bych věřil, že on jo, jako. Ten podle mě tam provozuje svůj server a sedí tam. Přesně, to je ochranka. Jaký je, Helena, tvůj názor na Battle Royale? Já jsem to moc nehrála. Já jsem to zkusila, ale mě to tak nechytlo. Takže asi nemám žádný názor, že jsem to nehrála pořádně. Já jsem nemchtěl tak jako informovat naše diváky a vlastně klidně i tebe, že ten žánr asi dosáhl svého přirozeného vrcholu, protože Battle Royale moc teď dostala včera i Civilizace 6. Takže ta hra, kam se to hodí úplně nejméně ze všech, to dostala a tím pádem už možná můžeme všichni toho nechat a najít si nějaký nový fenomén, co by na to. Fakt to působí tak, že prostě, fakt to vypadá tak, že se odstaneš na mapě té civilizace, té tahové strategie a běháš tam po té mapě a sbíráš nějaký prostě třeba nukleární střely a tak dál a úplně likviduješ ty ostatní a jenom jeden může z té zničené země radioaktivní odletět do vesmíru za lepší budoucností, což je klimatické varování v zásadě, je to vlastně jo, ekologický aktivismus a na druhou stranu je to taková blbina, no tak uvidíme, jestli to někdo bude hrát, protože ono to chce 12 hráčů, což teda... To není málo. To není úplně málo, no. A já bych to zkusil, zní to zábavně. 12. No, 12 na jednu hru, no. To není 100 na 100, teda jako... To ne, ale taky nevím, jestli hráči civky na tohle se jako hromadně vrhnou. Představ si, čekáš, až někdo odtáhá těch 100 tahů, jako... No to mě zajímá, jak bude fungovat. To možná bude fungovat nějak simultánně. Ale... Jako možná, jo. No, ale... Počkej, civka a netahovat, to blázníš. No ne, že to budou spíš nějaký simultánně. Já se potom musím podívat, jak to vlastně funguje. No. Já se asi zkusím zahrát prostě. Proč ne? Jako. Pojď do toho. A jo, a ještě jedna taková vtipná věc, kterou jsme zaznamenali teď z novinek. Vyšel dating simulátor od KFC, jestli jsi si to všiml. Prostě KFC už asi rok pracuje na nějaký hře, my jsme to viděli, když prostě ohlásili založení svého vlastního herního studia. A teď teda to konečně vyšlo a je to opravdu o tom, že jsi v kuchařské škole a můžeš tam zbalit toho Colonela Sandersa. Respektive jeho mladou verzi, úplně hot prostě, je to totálně nakousnutý Colonel Sanders. A myslím, že tam můžeš mít nějaký další jako... jakože milence a takhle, a milenky. Je to free? Ono to ještě nevyšlo, takže těžko říct. Jo. Ale musím říct, že tohle mi přijde jako lepší firemní produkce, než nějaký filmový tie-iny a podobné věci, které jako, víš co, který jako ani nemají smysl hrát. Tohle bych si zahrál. Já doufám, že bude stačit koupit si jedno menu v KFC a že dostaneš kódík. Budeš si to mám zahrát. Jo, tak no. No, to bych doufal naopak, že to bude stát aspoň 60 euro, že to bude prostě pořádná hra plnohodnotná. A potom, že dostaneš ten kebík za odměnu. Vyzvání novela na 100 hodin. Když zbalíš kolonela, tak dostaneš ty křídílka. Naučíš se jak sám se dělat. Jak se to jídlo, Vašku, já nechci kolonela Sandersa. Tady ti prozradí těch 13 ingrediencí a ty si budeš navždycky dělat KFCčko doma sám a je to. Ingredience jedna, vodňanské kuře. Jenom od nejlepší český dodavatel. Mm. Co ty, Šárko, taky máš ještě nějaký vtipný novinky? Dotazy ohledně... Jo, vtipný dotazy. Ohledně co je nového v počítačových hrách? Mě by ve skutečnosti zajímalo, čím se budeš zabývat ve svém dalším výzkumu.
Já jak to mám tak obojetně, že mě zajímá i ta kinematografie, tak teď ještě bych chtěla napsat zase knihu o filmu, o filmové analýze, protože jsem to učila asi 13 let na FAMU a šlo mi, že bych ty zúročila ty své zkušenosti. A přijde mi to zase dobrý. Já mám ráda, když ta kniha není jenom pro těch 5 vědců, co v České republice je, ale že může být trošku užitečná, taková jako popularizační do nějaké míry. A přijde mi, že vlastně naučit se dívat na filmy a přemýšlet o nich trošku jinýma způsoby, než by třeba člověka napadlo, že je vlastně užitečný potenciálně pro hodně lidí, si myslím. No. Nečekám teda, že to bude hodně nakupovaný, ale přijde mi, že jako ten popularizační moment tam vlastně je, že člověku nemusí automaticky docházet, že když zkoumám nějaký film, takže je třeba zajímavý zkoumat to skrze třeba recepční analýzu. Jak se na ten film dívají různý skupiny lidí? Že většinou máme takovou jenom tu dojmologii, co mě se na tom líbí nebo nelíbí, ale ty díla se dějou v nějakých diskuzi vlastně a v tom, jak je vnímají ostatní lidi. To dílo nikdy není jako přímo ten artefakt, ale je to, jak ten artefakt, to dílo samotný, jak ho různý lidi doplňují ve svý mysli. Že to je vlastně ten konstrukt mentální, to dílo, ten film nebo ta hra, kterou my si zkonstruujeme ve své hlavě. A vlastně každý máme trošku jiný potom to dílo. Každý vnímá trošku, že máme různé asociace, vzpomínky, jiný dovednosti, jiný kompetence, hráčský a filmový. Takže to někdy, víte, že někdy pro někoho je něco třeba komedie a pro někoho jiného je to tragédie. Jo? To jsem vždycky nechápala, jak si lidi můžou myslet, že kouř je komedie. Mně to vždycky přišlo jako hrozně smutný film. Prostě hrozná depka. No ano, bych se mu vrátila, jakože třeba ta recepční analýza je jeden ze způsobů, jak vlastně se produktivně dívat na filmy, jakože nemusíme jenom si říkat, co já si myslím, ale že můžeme uvažovat o tom, co se s tím dílem vlastně stalo ve všech těch myslích a vznikly nějaký třeba hlavní proudy, které se spolu hádají a který to vidí nějak odlišně. A to je třeba vlastně to dílo potom, jak se děje v té společnosti. A to je vlastně zajímavý. Pak můžeme uvažovat o tom, co to dílo znamená, jestli je vlastně důležitý nebo ne. To není většinou jenom to, že mně se líbilo, jo? Ale líbilo se víc lidem. A proč se líbilo víc lidem a proč někdo ho nenávidí? A co nám to vlastně říká o společnosti a o tom filmu samotném? Takže to je třeba jeden ze způsobů, který mi přijde, že ne každý ho hned napadne, ale třeba v té filmové vědě je to jeden z takových už formalizovaných způsobů, který není moc těžký na druhou stranu, který vlastně může aplikovat skoro každý, anebo nějaká třeba ideologická analýza, kdy vlastně uvažujete o tom, že třeba i nějaká nevím, romantická komedie, která vypadá úplně nevinně, takže ona taky vlastně nám prezentuje právě tím, že působí, že je to jenom zábava, že je to jenom taková jako volná kratochvíle na volný čas, tak přesně tady ty žánry vlastně často hrozně silně upevňují nějaký hodnoty, který můžeme zkoumat právě tou ideologickou analýzou a říkat si, proč všechny ty romantické komedie tak vyzdvihují svatbu. Je opravdu svatba klíčová pro všechny, jako musíme se všichni vdát a oženit a opravdu všechny ženy touží po tomhle typu mužů a opravdu všichni muži chtějí takovýhle typ žen. Takže oni i tady ty vlastně žánry, které vypadají tak jako jenom zábavně, tak můžeme zase skrze ideologickou analýzu vidět nějaké věci, které by nás třeba nenapadly a je na to spousta příkladů a spousta zase jako metod, které nejsou tak těžký a to bych chtěla v té knize popsat. A budu tam možná mít kapitolu o hrách, protože vlastně hry to taky, protože hry jsou taky audiovizuální médium, které to můžeme taky aplikovat. Jo? Taky si prostě můžeme říkat, že i ty hry, které vypadají jako jenom prostě čistě zábava, takže taky mají v sobě nějaké hodnoty a nějaké sociální normy a sociální role, které nám podvědomně vštěpujou. A taky můžeme někdy trošku být opatrný vůči tomu a říkat si, jestli to na nás nějak nepůsobí třeba a neříká nám to, že se máme chovat nějak a nějak ne, že to je nenormální se třeba nějak chovat a něco, že je normální. Takže i u her třeba za tu ideologickou samozřejmě můžeme taky třeba aplikovat. Třeba, no. Ty píšeš akademické texty, předpokládám, že tě baví psát akademické texty. Hmm. Baví tě psát i třeba vyprávění, chtěla bys být vypravěčka a všem napsat nějakou esej o tom, jak hraješ Vovko a co jsi tam zažila a tak? Ani ne. Ale já jsem kdysi bývala filmová kritička, protože jsem měla takovou míň vědeckou vlastně roli, že jsem byla šéfredaktorka časopisu Cinepur, který dodnes funguje a který se snažil být právě takový jako vstřícnej vůči čtenářům a vůči fanouškům filmu, ale zároveň tam propašovávat názory a nějaký třeba koncepty z té filmové vědy, ale dělat to právě srozumitelným způsobem. Na to jsem se tě chtěla zeptat, že pamatuju si Cinepur,
já jsem tehdy psal do premiéry a byl tam strašlivý prostě propast mezi lidma, co četli premiéru. A nikdy by si nepřečetli Sinepur. A pak lidi, co četli Sinepur, v životě by nevzali do ruky premiéru. A teď jako jsem se snažil zjistit, proč, jako, že Skóre level. To bylo krutý. Ale jakože přijde mi, že se tam přirozeně vytváří nějaký jako zákopy. A každá ta strana se vytvoří jako svoje elitářské jádro. A to jsem si chtěl zeptat, že protože vlastně není těžký vystupovat z té akademické sféry a udělat to víc populárně neúčinné. Protože třeba u té knížky, když jsem to první otevřel, jsem si říkal, sakra, to je akademická práce, jako úplně nevím, jak moc lidi k tomu přistoupí. Hlavně když ještě teď vyšel u nás český překlad Schreiera, tak jako hlavně, když to nepletu, je to něco úplně jinýho, teď si to koupí, otevřou to a ježišmarja, tady je jako historie. A teď musím říct, není to tak, není to rizí akademická práce, fakt je to skvěle napsaný, popularizační, a neříkám to, že Helena je tady. Čte se to dobře, rychle a dávám to vhled a spoustu zajímavých myšlenek a hlavně spoustu odrazových mozků na další studia, protože tam máš fakt dobře to ozdrojovaný. Ale je to boj jako najít nějakou míru, taky aby mě to bavilo, abych tam vlastně, aby to bylo pořád dost rychlý, že mě vlastně mě nebaví v těch jako hodně populárních vlastně médiích, který nemají ty popularizační tendence, který nechtějí třeba ty vědecké poznatky tam dávat a chtějí být hrozně zábavný, tak já se tam nudím, že mě přijde, že než se dostanu k nějaký myšlence originální, tak jako třeba je tam jedna během jako dvou stran a jinak je tam samej pseudohumor. Takže mě to nudí, no prostě já chci se víc něco dozvědět, jako když už něco čtu, když už si najdu ten čas prostě mezi psem, vovkem a prací, tak jako se chci něco dozvědět. Takže pro mě je to trošku boj vlastně mít tam pořád dost těch informací a nějakých jako údajů, které byly nějak vyskoumaný a které jsou nějak vlastně komplikovaný a komplexní. Mně prostě přijde, že to, že mně přijde, že lidi, teď se budu právě generalizovat elitářsky, to je ono, ale prostě někdy mi připadá, že lidi chtějí moc jednoduchý odpovědi, jo? Nebo takový jako moc zábavný, jako, nebo to chtějí vědět všechno hned, ale vlastně ta věda je o tom, že prostě se musíte trošku na to soustředit a mít ten čas a přemýšlet o tom a za mě být i kritický, jestli ten člověk má pravdu, protože v té vědě taky je spousta nesmyslů. To ne, že každá vědecká kniha má pravdu, jo, ne? Každá ta kniha je dobrá, ne? Každý ten článek. Takže a navíc oni prostě bývají delší a důkladnější a vyžadují i to, abyste stejně byli kritický a uvažovali o tom, proč je to takhle postavený, třeba o tom griefingu. Má ten člověk pravdu, jo? Nemohli bychom o tom uvažovat ještě nějak jinak. Takže mně tohle právě přijde, že je něco, co nevím, jak vyřešit, aby to pro mě bylo dost informačně bohatý a byly tam shrnutý ty zajímavý, ale vlastně komplikovaný věci, který někdo napsal na hrozně dlouhý ploše a aby to nebylo moc jednodušující a rychlý. Což se mi přijde, že ten, že prostě část lidí vlastně je to nezajímá. Jako, ale možná je to strašně elitářský přístup, ale prostě mám pocit, že právě i ten Sinepur třeba, který se snažil být přístupnej do nějaký míry. A ne, my jsme třeba hrozně diskutovali, jestli můžeme použít slovo diegeze. Měli jsme úplně brutální debaty o tom roky. Jestli slovo diegeze je něco, co naši čtenáři zkousnou, a nebo ho budeme vždycky vysvětlovat, že to je ten fikční svět toho světa, toho světa, toho filmu. A snažili jsme se právě skoro všechno vysvětlovat. A i tak to četlo a čte pořád málo lidí. A já nevím, jestli ten časopis to dělá špatně. Je to možný, jo, že to pořád vysvětluje málo, nebo že by mohl být zábavnější nějak. A nebo prostě, jestli část lidí nemá čas číst tyhle delší texty. A tyhle texty, které vyžadují trošku přemýšlení, možná víc, prostě než nějaký rychlej, informační, zábavný text na internetu. V dnešní době je to čím dál tím horší s tím, že ty texty musí být kratší a kratší a vyhraněnější a vyhraněnější. Že vím, že i spousta lidí, jako, o kterých bych v životě, jako, nemyslím si, že jsou hloupí, nebo cokoliv takovým, říkají, hej, to je na mě moc dlouhý, jako, hle, já si to chci rychle přelítnout a prostě vidět ve dvou odstavcích, co prostě si o tom má myslet. A mě to strašně deptá. Já nevím, jestli to je jenom o té dílce. Mně přijde, že docela frčí takový ten naučný bulvár typu Epochy a podobných magazínů, který vlastně, to je úplně absurdní, že jo? Jak tam prostě musí vymýšlet ty dialogy mezi těmi nějakýma králema nebo co. A mají tam ty úplně šílený, zvýrazený titulky a všechno. A je to úplně absurdní to cvičení. To je blesk pro dějepis. Přesně takový blesk pro takovýhle různý jako vlastně
vědecký témata, ať už je to historie nebo cokoliv jiného. Ale já jsem to taky úplně čet furt v jednom kuse, když mi bylo třeba 15, že, nebo něco takového. Jako, já úplně chápu, proč to je daleko konzumovatelnější než nějaká vyloženě vědecká práce, nebo jenom byť trošku složitější populární třeba magazín nějaký. No. Tak to... když tomu člověk dá prostě takovou tu formu toho příběhu, kde se prostě ten čtenář okamžitě identifikuje a takový to, učím se příběhem, tak je to mnohem jednodušší, než když se prostě vytvoří třeba úvahový článek. Právě no, a pak tam samozřejmě ještě je to umění titulku, že napíšeš prostě šok, byl Hitler Černoch, a pak ti z toho víte, že vlastně ani náhodou, co to je za debilní otázku, ale ten titul už jako existuje, takže v pohodě no. Já si pamatuju, že ještě kdysi na Filmwebu, tak můj kolega, teď už píše pro Kinobox, tehdy dělal reporty z toho z plzeňského filmového festivalu, teď si nespoň, jak se jmenuje. A nikdo to nečet. A jeden nazval Prsa Taťány Vilhelmové. A potom první odstavec v tom. Ne, nebudou tu, ale chtěl jsem vidět, jak to bude fungovat. A byl to nejčtenější článek za měsíc prostě. Pochopitelně, no. To jsme taky měli zkoušet někdy možná tady u nás. Teď to občas zkoušíme. Fakt? Ne, jsme mírný s titulkama. To se taky právě myslím, že bychom mohli hodně přitlačit teda. Ne, nikdo to nebude přitlačovat jako. Jinak ještě teda otázka jedna od Heliadera na tu tvojí příští práci, kterou plánuješ, jestli bude delší tentokrát než 70 normostran, že to zní zajímavé a že by to byla škoda krátit. Jo, to už není tady v té edici, takže tu knihu o té analýze filmu a trošku i počítačový her si napsat. To zas ne, to by to zas už nikdo nečet taky, ale... To už je takový závaží do knihovny. Normální kniha. No a Triple Play se ptá, jestli je možnost si tu knížku koupit jako e-book. Já myslím, že jo. Ono to udělám reklamu, jestli můžu. Nová beseda, .cz, ta to vydala. Mě se můžu podívat trošku, jak si to... A nevím, jestli je to jako e-book. A myslím, že se snaží, my se většinou snaží mít e-booky. Já to můžu vygooglit, když to mezi ním povídat. Ale je to i normálně, já nevím, na Kosmasu a tato těch prostě. Já se to snažím, že znáte to. Jsou ty lidi, co se nechtějí kupovat ty knížky a chtějí to mít všechno v tom knižní krabičce, no. Aby se tam mohli vzít. Samozřejmě, 21. století. No. Já taky jsou e-booky, ježišmarja. Já proti tomu, no vlastně jako zjistila jsem, že proti tomu vlastně něco mám, že jako pořád mám radši ty vonavý papíry a tak. Jo, papír je super, ale... Že e-booky nedávám. Já mám teď v Kindlu jako 40 románů od Bernarda Cornwella a ani bych to neměl kam jako vyskládat. Tak to... Já mám plnou knihovnu, no. Jako já už prostě já mám 6 knihoven a už není kam to dát. Ty právě jsi s tím že budu muset jako 10 knížek vybrat a někam je poslat na druhý život. Protože... Ty krása, to je trahustý drama. Ty tam třesou hrůzou teď. 10 z kolika, prosím tě. Je to aspoň stovka třeba? Já mám docela malý byt, ale jako myslím, že mám stovku knížek. Tak to není tak hrozný, no. No ale 10%, to je prostě 10%, to je docela hodně. Jako, ona bude decimovat svou sbírku. Já vím, ale jako my bychom nejspíš všichni přežili, kdyby měli zabít, jako, no, to je jedno. Prostě, je to slušná šance. Vybrat 10 knížek a prostě poslat to pryč. To si piš, prosím tě, čtvrtý díl Eragona už byl v kamnech, prosím tě. Já se s tebou taky nebrochy, promiň, jako. Eragon, jednička je dobrá knížka. Jo, ok, tak rozumíme si. Jasně, možná. Děkuju. Jasně. Ten e-book jsem nenašel, bohužel teda, ale možná tam někde je. Tohle bylo takový velmi jako povrchní vyhledávání, takže snad možná někde se nějaká schovává. Já sem hodím ještě nějaký dotazy, co nám přišly do mailu. Martin Toupal se nás ptá, jestli plánujeme Gamesplay Hunt Showdown, protože vyšla plná verze, takže by bylo zajímavý se podívat, jak se to změnilo. Co si o tom myslíš, Aleši? No, tak když nám sem přijde Rinda a zahraje nám Hunt Showdown. Rinda, já myslím na chatu. Tak... Rinda, přijdeš nám zahrát Hunt Showdown? To je strašný název. Rinda? Rineš. Rinda byl na chatu předtím, no, tak to odpovím, uvidíme. Zatím to není pevně plánovaný, ale jako neříkáme ne. Tak a Jamančan má dotaz, co říkáme na praktiky Chrise Robertse, který pozval nejvěrnější backry na večeři, ale za onu večeři s Robertsem museli za plnou palbu zaplatit a mohli si se skutečné peníze koupit Lego Star Citizen, ale ta se nedá použít jenom na okrasu. Nepřehání to Roberts už trošku? No, co Star Citizen, Heleno? Jak je tu nás na tohle fenomén? Já jsem na to zvědavá, ale... My nikoho nesoudíme. Já myslím, že pokud je někdo nejvěrnější backer Star Citizen, tak možná má na večeři. Asi jo. A hlavně jako, když si to chce někdo koupit, tak si to koupí. Není to věc těch lidí?
Přesně, to je kapitalismus. Chce si někdo koupit večeři s Robertsem, když to zaplatí? Když někdo chce povečeřet s Robertsem vůbec. Přesně. On to asi nebude prostě obrovský skem, no. Já myslím, že oni se asi snaží to dokončit tu hru. Jo, jenom... Akorát je to dost... Trochu jim to trvá, no! Jo. Myslím, že i Tim Schafer vedle toho rychlý vývoj. Ale no tak. To by mě docela zajímalo, jestli tyhle ty starý vývojáři, legendární, prostě jsou v nějakém ohledu už jako ten jejich skillset není tak vhodný pro ten moderní vývoj. No, protože se to děje... Jsou pomalý. No, že to jako prostě... To víš, že už jsou starý. To je ageismus. Jako stává se. Hlavně dřív se ty hry vydávaly mnohem rychlejc. A byly menší. No. No, a teď to bych si jenom udělal prostě... Trvalo třeba půl roku a teďka si na to vezmeš, nevím, 7 let, je to v pohodě. Vesmírný simulátor, do kterého se rozhodli přidat vlastně FPSko a do toho se rozhodli přidat vlastně příběhovou kampaň a do toho mají příběhovou kampaň s Gillian Andersonem a Mattem Hamillem a... Mattem? Markem. Matt Hamill, pardon. Moc MMA. To je jaký bojovník, jo? Okay, dobře. Ale jako jo, trvá to. Mokaj mám taky loď. Ne tu večeře, ne z té večeře, ale... To by byl dobrý exkluzivní obsah, ale kdyby šel s Chrisem na večeři, nahrával si ho u toho, vytáhl si nějaký další sliby. Nebo s vývojářema i v online do sauny a do vířavky. To už bylo na mě moc, jako. Ale to je zajímavé, jak se teď ty vývojáři takhle jako... Některý pasou. Snižují se na úroveň běžných smrtelníků, kteří chodí na večeře. Přesně. Ale tak třeba to přirozený vývoj, protože že jo, influenceri se často jako to máš... Takže ty mají meet and greet a tak meet jako zpěváci mají třeba. Právě, tak jsem vlastně špatný. Šla bych s Kojimou na večeři. Když si to tak vezmeš, tak my taky děláme meet and greet, když děláme speciální Fight Club. Ale my nejsme tak slavní. My jsme, ale občas tam někdo přijde, jak je to hezký. Jednoho nebudem třeba, uvidíme. Tak jo. Musíme psát trochu atraktivnější titulky jako Epochanu. Já ještě bych přítomným čase, prosím. Jinak teda už mi došly všechny dotazy, čas se nám pomalu nachýlil. Chcete tady vznést nějaké poslední poznámky k libovolnému tématu, které jsme probírali nebo ještě neprobírali? Nebo si připadáte dost vymluvený na to, aby to stačilo na dnešní podcast? Je to taková zákeřná otázka? Já nemám, zákeřná, něco zásadního. Já jako jenom jediný řeknu, pokud vás fakt zajímá hry a vývoj, tak si to kupte. Myslím, že to ani nestojí moc peněz, ani ta papírová verze na to, že e-booková verze. A má takovou moc hezkou fialkovou obálku. Jo. A když a tady je ještě hezčí fotka Heleny s Tetrisem. Než na tom to je fakt hustá fotka, to je pravda. Je to hustá fotka, že jo? Jo, no. Dobrá práce. Já pouhý tu na ten pouták. To jsem nenašla na internetu v dostatečně velkém rozlišení. Akorát v našem pokrokovým chatu se teď rozjela debata, jestli je vlastně ekologický si tu knížku koupit, no. Že vlastně by bylo lepší koupit, co to nemůže. Já řeknu nakladatelství. Oni myslím, že to mají možná v plánu, no. Jakože některý ty z té edice jsou, tak... Ale tak hlavně, já jim to připomenu teda. Tak jo. Když mají webovky, tak musí mít i e-booky. Ale když se kvůli asi nebude udělat e-book, jako... Když děláš mojí náklady, musíš udělat OCR, jako... Znám spoustu nakladatelů, kteří řeší e-booky a vždycky jim rostou rohy z toho, když jim řeknou, když to jenom dáte do PDFka. Jako, ne. Když to máte nalámaný, tak asi blbě. A tohle je takový pečlivý nakladatelství, který... Vím, že právě oni řeší ty specifičnosti ty e-bookové verze vždycky pečlivě. Jinak tady ještě možná úplně poslední dotaz na tebe, Heleno. Chystá se nám zjevně docela takový intenzivní půlrok až 3/4 rok v počítačových hrách. Na co se nejvíc těšíš? Cyberpunk. Originální odpověď. Death Stranding. No, tady ty dva asi nejvíc. Že, no, jak mám ten film a jako hry Stranding. Zároveň. No, tak to... mu hodně ráda, ne? Jo. No a. Je to OT. Ne, tak jako to je... Právě, že já si myslím, že jak začíná Metal Gear 5 a začíná tam hrát ten Morricone, tak to jsme no. Ale já jsem dlouho neměla, já jsem si koupila PlayStation nějak za odměnu až loni, takže já jsem vlastně dlouho nebyla faninka, protože jsem vlastně k tomu neměla přístup. No. A hraje už špatně na PlayStation, že když jak začne vlastně takhle pozdě, tak je hrozně těžký mít ten návyk na to ovládání, takže s tím trošku bojuju pořád a doufám, že to zvládnu pak, ale těším se. Jo, jako my všichni, bude to ještě zajímavý, si myslím. Super, tak jo, tak děkuji vám všem za to, že jste tady probírali
všemožná témata. Nejvíc ze všech děkuju Heleně, která k nám přišla. Vy jste tady v jednom kuse, takže to není zase taková specialitka. Já děkuju za pozvání a za takovou reklamu, co jste tady dělali. Krásný. Pak věříme po vysílání. Nohá beseda je bohaté na konzorství. Píšte jako... na konzorství, já odcházím. Zařídíme i ten e-book samozřejmě. Tak jo, takže můžete se rozloučit tam na kameru, tam na vás koukají diváci. Ahoj. Ahoj. To bylo krásný. Tak a já se s vámi rozloučím 443. pravidlem klubu rváčů, které zní medové koláčky jedině ve tvaru myšky.